U všech pěti nemocnic krajské zdravotní začínají fungovat takzvaná odběrová místa pro pacienty s podezřením na koronavirovou nákazu. Jde o průjezdné stany, v nichž jsou připraveni zdravotníci. Ti mají dokonce informaci o tom, kdy a kdo se ke krátkému vyšetření dostaví. Máme to takhle domluvené s KHS s paní doktorkou Poláčkovou, která nám dopředu poskytne seznamy. Na základě toho seznamu my ověříme, jestli ten člověk, který přichází, je na tom seznamu. Pokud by tam náhodou nebyl, ověřujeme na KHS. A potom ten pacient, buď to buď to pěší by přišel z té strany, nebo ten, který je autem, vjede do stanu, je mu proveden výtěr, zodpoví krátký dotazník a může odjet zpátky. Polní odběrná místa jsem zřídili u všech nemocnic naší krajské zdravotní, to znamená děčín, Ústí, Teplice, Most a Chomutov. Dneska je čtvrtek, takže to fungují čtyři, Chomutovské místo začne fungovat v pátek. Je to hlavně z důvodu, aby se ulevilo zdravotnické záchranné službě. Právě záchranáři totiž dosud zajišťovali vyšetření výjezdovým vozidlem na zavolání. Důležité je ale jedno upozornění. Odběrová místa rozhodně nejsou určena široké veřejnosti, nýbrž pouze těm, kteří už jsou k vyšetření předem indikováni. Zde jsou vyšetřováni lidé, kteří mají doporučení k hygienické stanice, to znamená, že se tam nahlásili, že mají nějaké podezření na svůj zdravotní stav. V ústeckém kraji je v současnosti potvrzeno 27 případů. Odběrová místa jsou především prevencí proti případnému šíření nákazy.